Miroslav Novák se v energetice pohybuje 34 let. Začínal jako provozní elektromontér u Jihočeské energetiky. Před více než čtvrtstoletím se v Sezimově Úzký začal zasvěcovat do tajů obchodu. Při zaměstnání pak vystudoval ekonomii a právo a v současné době vede ve společnosti E.ON tým obchodníků B2B pro Jihočeský kraj. Podle svých kolegů má Mirek Novák cit pro jednání se zákazníky a z hlediska obchodu velký tah na branku. Pan Novák je neuvěřitelně pracovitý. Prostě má v sobě, že ty zákazníky opravdu získá, ty zákazníci mu důvěřují. Je to na dlouhodobém vztahu, on s ním opravdu dlouhodobě pracuje. Víte, já bych použil starý španělský přísloví. Prvně se skamarádíme a pak možná budeme obchodovat. Jsme dva partneři, kteří se znají. Já vím, že mi nabídne to nejlepší a on ví, že já zaplatím. Spolupráci s panem Novákem vždy hodnotím pozitivně, protože jsem nenašel za celou tu dobu více než 5 let, kdy se známe, nic, na co bych si mohl stěžovat. V dnešní době si já vážím toho, že když si něco řekneme a dáme si na to ruku, takže to platí. Dokáže vynikajícím způsobem navazovat kontakt s cizími lidmi a jeho působení má nesmírně příznivý vliv při jednání o složitých a ne vždy příjemných otázkách. Moje činnost spočívá v řízení 10 lidí na území celého Českého kraje a snažím se i vlastní pomocí napomáhat v podstatě v řízených akvizicích, reakvizicích a zasmluvnění zákazníků i z mého bývalého portfolia. Týmová práce pro klientská je alfou omegou mého počínání. Mirka Nováka nominoval do soutěže Oči zákazníka jeho vlastní tým. Kolegové oceňují, že se jejich šéf dokáže pro své spolupracovníky i zákazníky firmy doslova rozkrájet. Extrémní workaholik, úžasný člověk, přátelský, ochotný, udělá maximum a prostě je tu pro nás. Přidaná hodnota pana Nováka je v tom, jak se říká v naší branži, otvírám tam ty dveře, rozkopává dveře a je pro nás velikým přínosem. Samozřejmě my musíme nějakým způsobem se snažit o to, aby si zvolili nás. Vlastně nabídnout jim něco třeba ještě víc než jenom tu elektřinu. Třeba nějaký hezký vztahy. Co je velkým kladem je, že umí poděkovat. Poděkování to je vlastně takový to, že ten vedoucí si ty vaší práce váží. O panu Novákovi se vlastně asi moc neví, že on je také donátorem a přispívá na nadační fond N, který je pod Motolskou nemocnicí, a to pravidelně, rok co rok, nemalou částkou pro děti, které se narodí buď předčasně, anebo s nějakou vrozenou vadou. Já jsem celkem velmi pyšnej za naše lidi. Ta doba se vyvíjí, ty věci se inovují a jsem rád za to a za přístup mých kolegyň a kolegů, že tímhle směrem jdeme a že ty výsledky, které máme, dokazují tu profesionalitu celého toho týmu.